Říci pár slov k události, na kterou jste všichni přišli, což je teda moc hezký. Chtěl bych vás tady přivítat, teda všechny místní i přespolní. Za město sebe přivítat tedy, aby tady nechyběla ta instituce. Akademického malíře Františka Hodoňského s rodinou, který má největší jakoby, podíl na tomto díle, a místního jáhna Elvu Frouze, který na závěr kapli vysvětí. Když jsme s Elvou připravovali tak nějak tento obřad, tak Elva řekla myšlenku o setkání tří světů. Mně se ta myšlenka hrozně líbila. Tak mi dovolte, abych ji teď použil. Opravdu se tady setkali tři světy. Holostřevští obyvatelé přispěli každý nějakou částkou k celkové sumě, kterou dalo město, aby se to mohlo vytvořit. Umělci z Prahy, podání rodiny Hodoňských, ti vytvořili dílo, které máte před sebou. Myslím, že to není až tak obyčejné dílo, které je v každé kapli leckde jinde. A doufám si říct, že se na to budou jezdit okolní dívat a že se o tom bude mluvit. A pak naši farníci, kteří tomu dodali náboženský rozměr. Tak jak by to asi mělo. Těmto všem patří obrovský dík. A dík patří i paní Galině Marianě Kortanové, která tady není bohužel, ale ta připravila veškeré podklady papírově, to jakoby zaštítila za město a prostě to papírově dala do pořádku. Jestli dovolíte, abych si se furt žádám o dovolení, já bych chtěl poděkovat těm, co tohle dílo vytvořili nejvíc, tedy umělecky to vytvořili, panu Františku Hodoňskému, akademickému malíři, předat mu nějaké dary, samozřejmě jeho ženě, kterou poprosím, aby sem přišla, a synovi Lukášovi, který vytvořil to krásný zábradlí. Zaštítila jste to? To pozadí. Jenom jako památku. Ještě tady nesmím opomenout, že měl kamaráda svého, který tady se vším pomáhal. Což je, jistě si pamatujete, jak vypadala kaple předtím. Sloužila setkávání místním občanům, co se tady dělo. Jiný úplně Šmídová tady oknem. Tuhle jsme o tom hovořili. A za to teda, že se tohle podařilo, je důkaz toho, že když máme různé pohledy na svět, že jsme schopni táhnout za jeden provaz, že když to jde prostě, že za ten jeden provaz táhne. Věřím, že to není poslední dílo, které jsme takto společně vytvořili. Zeptám se, jestli by nechtěl pan Hodoňský něco říct k tomu, já myslím, že jo. No, Jo, předávám mu slovo tedy. vás vítám. Když za mnou přišel pan mluvčí Jaroslav na chalupu, když se ujal výzdoby, který jsem byl velice překvapený, že kolem toho se nic dlouho nedělo. Když si mě primář Vajnar říkal, udělej se něco, že si nevím něco vytvořit, jo. Ale to byla oficiální forma požádání ze strany vedení obce, abych se toho ujal. Takže jsme nelenili a vytvořili jsme asi 10 grafických návrhů, včetně teda toho kovaného průtku, který dal jakoby nejvíc práce. Myslím si, že co jsem udělal já na tom kříži, se nedá srovnat s tím, co udělal Lucy. Ale teď došlo k tomu, že bylo vlastně dvojí zasedání na Sičárně. První bylo takový informativní, co by asi tam mělo být. Přistoupilo se na to, že by tady měla být určitě ta kovaná místo. Ovšem nedohodli jsme se na další prvku, to je ta věc prostřed. Já jsem jmenoval původně, aby to byla Madonna Strahovská, kopie Madony Strahovské, nebo Vyšehradská. Ovšem
se jim to přijde, že bude tradiční, tak jsme navrhli něco méně netradičního, s pochopením nepřítomné hrany a tak dále. Udělali jsme další návrhy, které byly konzultovány na ty další schůzi. Běžely Vánoce, byl nějaký měsíc po Vánocích, prošlo ke schválení toho návrhu. Musím říct, že komise k tomu přistupovala velice odpovědně a s pochopením vlastně pro jakýsi moderní styl, který tady jako vznikl. Myslím si, že takový kapliček moc tady v Čechách není, nebo ani jsem neviděl tento způsob projevu. Takže si myslím, troufám si, že tady vzniklo něco naprosto nového. No, realizace samotná byla zdlouhavá. Byl zadán kříž, který byl vyrobený v Kladrubech. Teď si nespomínám na to jméno. Krásný, pan krásný. Krásný. Pan krásný. No, ten pak ho vlastně se přivez, byl natřený vlakem. No a začala vlastně práce. Kříž byl nejdřív podložený modrou barvou a postupně doplňovaný dalšími tóny. Červená, zelená, žlutá a tak dále. A to vyšel takový jako ornament, ale já jsem se inspiroval v podstatě i lidovou řezbou sakrálních plastik, které se dřív podávaly na trzích, byly běžně k dostání. A ty byly velice pestrý a takže mi to dodalo takovou jako odvahu a chuť se toho jako chopit po té barevné stránce. Takže to je vlastně výsledek. Dalo by se o tom povídat dlouho, ale pak nastal ten den, kdy jsme to nesli vlastně na řádek asi 5-6 občanů, čili tady Jurčíkem a se to sem doneslo a za pomoci vlastně traktoru, nebo jak se tomu říká, takový stříže, na tom se to zvedlo a syn to tam vlastně upevnil. Takže to je tak asi v kostce všechno. Tak vám děkuji ještě jednou, že jste přišli.